Jak ty už taky nevědí. Cože? Já se potopím a zkusíš poznat, co říkám pod vodou? Jo, zkusím. Hlavně už si namoč prosím tě ty vlasy, ať je můžu umýt. Dělej. Jinak mi to... Tak co, rozuměla jsi? Jo, no, nerozuměla jsem, ne, vůbec. Aha, tak mi zkusíš teda počítat, kolik sekund vydržím pod vodou. Jo, budu počítat, dělej. Tak jo. 1, 2, 6 až 7 kilo, no. A že by jsem... Kolik? 21. To je nic moc, ještě jednou, jo? No, zkus to znova. Tak jo. 45, 40... Davide. No? Jo, dobrý, no, nic, hele, já ti umyju hlavu, dělej, dej si tam šampon a jdem na to. Tak jo, ale chci ten modrý, jo? Nehýbej se. Nehýbej se. No, dobrý, teď si to opláchni, dělej.